Tak já začnu, jo? Vítejte u další epizody Čvachtů s Klárou a Danem. Letos poprvé. No vlastně už po druhé. 1. ledna vyšly první Čvachty. A jo, vlastně tak po druhé. A to nás přivádí na myšlenku, že máme 7. ledna, 1. lednový týden je za námi. Tak si pojďme shrnout. Kláro, jaké myslíš, že bude téma dnešních Čvachtů? Mám tady pro tebe pár hintů. Skvěle si užít večer a jak otráveně chodit do posilovny a jíst toho jabko. Víceméně si to pochopila. Dnes si shrneme po prvním týdnu, jak dodržujete, jak vy dodržujete, ne my, vaše... My ne, my to nedodržujeme. Novoroční předsevzetí. No. To jsou taková klasická novoroční předsevzetí, že jo? YouTube zákon. Hodně budu kouřit ano. Víc a nebudu cvičit. No ne, tak základ je, že lidé odbourají většinou cigarety, že jo? To je pravda, no. Což mě se třeba nestává. To by se to za celý život nepovedlo. Mně se nestalo. On se ani nesnaží. Já jsem se ani nesnažil lidé odbourat cigarety, ano, ano. Pak také odbourávají alkohol, ale myslím si, že to není tím, že by už jako nechtěli pít, ale spíš, že jsou přechlastaný za Vánoce a Silvestry. A nebo že si řekli, že letos prostě budou pít míň, ale já bych řekla, že v tom lednu se na to mají vyprdnout, protože na to mají celý únor. Toto. Je suchý únor, takže prosím vás, pokud se rozhodnete nepít, tak nepijte v únoru, ale den si ještě užijte. Přesně, ještě si užijte. A navíc je to katastrofální, protože únor je o den delší letos, že jo? Takže to budete mít hodně těžký. To budete mít hodně suchý. Kdo nemůže pít. To opravdu ne. Takže my jsme eliminovali cigarety. Takže jak se nám daří nekouřit, jak se nám daří nepít alkohol. Ale momentálně jsme jim dali radu, ať pijou, že jo? No právě, takže nepijte děti. To taky nepovedlo. No a pak tady máme... Si můžu dělat limonády. No to je zdravá strava, Kláro, to nejsou limonády. Ty bys do toho dala zase ten gin a vodku, že jo? Ale... Taky a pak ještě med a cukr. No. Med a cukr. Cukr! To tady nemáš. Cukr, já cukr nemám. Někdo třeba odbourává sladký. Někdo si prostě řekne, nebudu žrát čokolády každý den. A já si taky myslím, že to je spíš jo čokolády. No sladký čokolády, sušenky, cokoliv, prostě to bylo... Já si myslím, že lidi odbourávají cukry a jako pečivo. Ale a opět si myslím, že to je stanovený tím, že se tak strašně přežrali za poslední 14 dní. Že by z toho prostě blbě. Jo. Mimochodem, včera jsem byl v jednom nejmenovaném obchodním řetězci v potravinách. No. Nevěřila by si, na co mají největší akci? Na chlad. Na brokolici. Protože všichni nakupují brokolici. Přesně, všichni oni věděli v tom řetězci, že prostě všichni mají ty novoroční předsevzetí. Přesně tak. To bych jí naopak zdražila. Já bych to napařil, přesně. No jasně, jako všechno zdraví teda. Ne, brokolice za pár kašek jako. No. Také si ji půjdu koupit. No, opravdu budeš držet dietu. Taky. Já nebudu držet dietu, ale já už opravdu nemůžu, je už vlastně nechutná. Když řeknu řízek, tak se nechce, tak už nemůžeš. Ne, když řekneš řízek, tak já si nedám řízek. A já mám vyloženě po těch Vánocích, když jsme žrali ty vánoční cukrový řízky, saláty, chlebičky, noubky. Já mám vyloženě chuť, jako já mám tu brokolici fakt chuť. Tak to je hodně. Jakože na ní mám fakt chuť. Tak to je hodně hustý. Jako na řízek, když se podívám, tak se mi chce zvracet. Ale jakože bych si vyloženě dala brokolici. Já mám s řízkem velmi speciální vztah, takže jako nemám na ní chuť, ale kdyby se teď tady postavila, tak neřeknu ne. Jo, takhle, no, tak to já bych řekla možná i ne. No ale dobrá zpráva je, že jsme neeliminovali zeleninu a zdravou stravu. To je pravda. Jak se na to míte zdravě, měli byste. No a teď tohle. Co to je? To je příčinka bez... To je příčinka bez příboru. To je Sharp Shape. Dvoukilovka. No. Co to symbolizuje, Klára? Já nevím, já tím zatížu. Není to erotická pomůcka. Já tím třeba dělám jako zarážku do dveří. A ano, i v novém roce. No, asi jako zarážka do dveří by to mohlo fungovat. To je pravda. Asi se s tím posiluje, no. Právě. Lidi začali chodit do posilovny a třeba na mě, na všech sociálních sítích vybíhají jako reklamy na různý posilovny. Fakt, a ty věci, já nevím, co tím chtějí naznačit. Já teda taky ne, ale mi se hrozně líbí, jak jsi řekl na mě a já jsem myslela, že řekneš, nezbylo žádný místo v posilovně. A na mě nezbylo žádný místo v posilovně. Že prostě hrozně si chtějí. Já jsem se strašně snažil tam někam přihlásit. Jo. Ale já jsem nic takového nenašel. Já jsem vždycky byla tak líná, že jsem se chtěla přihlásit a pak to prostě nevyšlo. Prostě to nešlo. Já novoroční předsevzetí nemám, kromě toho, že se budu víc angažovat na sociálních sítích, což vlastně dělám stejně pořád, takže... To je krásný. Ale dám víc teda, no. Já teda taky novoroční předsevzetí nemám. Já jsem si dal jedno předsevzetí, aby ten loňský rok... Byl lepší než ten letošní. Aby ten letošní rok byl aspoň tak stejně dobrý, jako ten loňský. Ty brdě. Ale do toho z toho se fakt jako hnout nebudu, takže...
Já bych to odhodil stejně, jak ty cigára a ten chlast, ale zničíš, myslím, že bych se probudil k sousedům, takže... Můžeš žonglovat, to určitě taky to. Ale vidíš, naučím se žonglovat. Ano, právě jsme eliminovali sport. Nemůžeš žonglovat. Aha, tak... Ale žonglovat neumíme, jako to je... To není, že žonglování je tohle sport. Vem si třetí. Lítají z toho něco? Ne, ale schválně teď se ukáže, jestli umíš žonglovat. Já neumím žonglovat. No ale právě, že to ani třeba nevíš, že to, ne, že to umíš. Oh, hustý! No. Ale to jsme se vydali ze sportovních aktivit. Tak my nejdeme teda nic dělat. Přejeme vám hodně štěstí s předsevzetím. A kdo to ještě nevzdal, tak já vám fandím. Já vám fandím, já bych to asi nezvládla, protože nemám takový přesvědčení o tom, že jsem třeba moc tlustá, nebo... Já vám taky fandím, ale já nepotřebuji předsevzetí. No, já taky asi ne. Ale schválně. Měli jsme tady asi 4 předsevzetí. Napište nám, jaký jo. máte vy předsevzetí. Jo, a třeba to nemusí být jako o nějaký zdravým životním stylu. Třeba to je o tom, že se budu mít radši, nebo... Nebo že budete mít víc partnerů letos. Nebo... Jo, to taky jako... Nebo že budete mít víc peněz letos. Jo, třeba, že... To byste... úplně nezáleží na vás teda asi, ale... Ne, ale můžeš mít to přání, můžeš mít nějaký cíl a cíl jako proti tomu, jako... Asi ano, se ti to nesplníme že... v lednu, třeba... Vidíte u coachingu Kláry a Dana. Všem vám poradíme, jo. My jsme říká, ředitelé země koule a všechno víme, všechno známe. Hele, ale taky máš teď po Vánocích ještě takovou jako věc. Já celý týden já mám úplnou nechuť cokoliv dělat. To ti závidím, protože ještě nemusíš. No vlastně ty jdeš až zítra do práce. Já jdu až zítra do práce. Já už jsem celý týden byla a je to moc příjemné. Ale jako já miluju Vánoce, miluju advent, ale potom adventní maratonu, jako? Vánoční přežírání, silvestru a všeho. Já teď prostě 4-5 dnů prakticky jsem, já to nenávidím, trávit dny na gauči. Já jsem to... schopný trávit teď 3 dny na gauči. Ještě jako. Krása. Hele, všech, co jsem se ptala svého okolí, tak říkali, že po Vánocích potřebuji ještě jeden týden. Jo. Zotavení. Prostě jo. Já bych to legálně ty Vánoce ještě prodloužila. Ale no tak... ale to by si zase žrala, že jo, jenom. No tak to udělat nějak speciálně, prostě to můžeme vymyslet. Já jsem si jeden prodloužil. Já no do práce až zítra poprvé. Nebo si ty lidi vemou dovolenou a pak už si vyžerou tu ledničku a nesmí si ji nakoupit. Ti který magor si veme dovolenou hnedka první lednovej týden. No víš, kolik zážitků tě čeká během celého roku? No to jo, no a tak nemáš jenom týden dovolený, že jo, za celý rok. Hele, nevím, nevím. To jsou prostě hele, Kláro, na zdraví a vstříc novým zážitkům roku 2024. Tak čau. Čau. Nechci to. Máme řízek. Wait.